Já se omlouvám, já jsem trošku takový jako rozštěpířený, jo. Protože jsem si vzpomněl na výborný fór, jo. To je takový vtip, jo. Trošku uklidím. Je takový vtip, který jako, když si vezmu takový jako top 10 svých nejoblíbenějších vtipů, jo. Tak to je tak na pátý příčce, jo. To znamená, že je opravdu takový jako ta bombička, to je, jo. Tak přijde, jo, ještě řeknu jenom, že on ten vtip je takový, že on, abyste se o to neočekávali, jako Bůh ví co, jo. Tak ona je to, v podstatě je to taková jako blbost, jo, ale taková ta blbost, jako je to správná blbost, to je taková konina, a taková ta konina, která prostě sedí přesně všude, jo. Povím, jo, vyprávím, ale přijde, prostě jako normálně přijde, jo. Přijde švehla k Masarykovi, jo. Ale prostě švehla, že jo. Chodí tou švehlou, chůzí švehla a přijde k Masarykovi a nese mu podepsat seznam ministru, jo. A teď Masaryk, jo, na to kouká těma svýma brejlema masarykovskýma, jo. Má takový ty fousy, kouká na to a říká, jak to, že tady není napsaný Beneš. A švehla říká, no, Beneš tam není. A Masaryk na to kontruje, jo. Takže když nebude Beneš ministrem, tak já taky nebudu prezidentem. Normálně ten švehla se sebere, jde vedle do kanceláře a ještě tam připíše toho Beneše. Já jsem říkal, že je to taková blbost. Já jsem si vzpomněl ještě na jeden, jo. A ten tam není tak dobrý, jo, to je tak jako v té top 10 na takový top 7, jo. Ale přijde, prostě jak se normálně, prostě klasicky přijde Zápotocký ke Gottwaldovi, jo. Nese mu podepsat seznam ministru, jo. A teď prostě Gottwald, jo, těma vypitejma očima, jo, prostě starý komouš, jo, kouká na to, jo. Teď na to kouká, jo, a říká, jak to, že tady není Slánský? A Zápotocký říká, protože to nechal popravit. Já se si tě omlouvám, já jsem vzpomněl ještě na jeden. To je takový, ten, není tak, je takový jako na tý top 10, to je top 8 taky, jo, na 8 se, jo. Ale že přijde normálně, se klasicky přijde prostě Topolánek za Klausem a nese mu podepsat seznam ministru, jo. A teďka ten Klaus na to kouká, jo. Ty brejličky, profesůrek prostě, jo, profesůrek na to kouká, jo. A říká, jak to, že tady všude nejsem napsaný. A v okamžitě mě tam dopiš, nebo tě nechám popravit. Omlouvám, a to se ještě vzpomněl. Ještě na jeden, to je takový jako v té top 10, to je tak na té 9. příčce, jo. Grebeňček s Paroubkem, jo. Grebeňček s Paroubkem vyvolávají Masaryka, jo. A teď omylem vyvolají Gottwalda. A ten Gottwald jim říká, přestaňte vyvolávat toho Masaryka, nebo vás nechám popravit.